budeme vařit šlechtičky, špagety s rybičkami a česnekem a oregánem. Uděláme jednu ze největších šlecht v České republice. Tím nám tady hezky se uvaří těstoviny, do kterých jsme dali oleje trochu a soli. A 10 minut povaříme těstoviny. Pak nakrájíme cibulku a osmažíme ji na pánvičce. Dáme ještě česnek sušený nebo plátkový a jedny rybičky. To bude ale šlichta, že? Tak a šlichtička je hotová. Dobrou chuť. Všem šlichtičkářům dobrou chuť.